naši Roma mají romské jílo. Rozumíte? A je to prostě, a je to, či je to Rom, tak je to Románo jílo. V internetovém prostoru probíhají diskuze, kdy se tam objevují určitá vyjádření. A já si myslím, že je dobře, abychom se z toho internetového prostoru přenesli sem do Žatce. Kdo nemá, jdeme domů, nemá to cenu. A i ty lidi, co tady kvůli tomu,